Dobrý den, jmenuji se Iva Kubánková a mám 4 roky poradenské praxe. Začínala jsem v online psychologické poradny Fakulty sociálních studií v Brně. Nyní mám 2 roky svou vlastní poradenskou praxi Axony v Olomouci. Mám výcvik v kognitivně behaviorální terapii, který momentálně dokončuji. Mám ráda střídání i se styly 3. vlny kognitivně behaviorální terapie, což je schematerapie, acceptance and commitment terapie nebo mindfulness. Co se týče typů problémů, které s vámi můžu řešit, tak se jedná prakticky o jakýkoliv typ problémů. Pokud si s vaším problémem nebudu vědět rady, ráda vám doporučím někoho ze svých kolegů. Profesně se zajímám nejvíce například toho o oblast deprese, úzkosti, poruch osobnosti anebo sexuálních dysfunkcí. Terapie KBT je hodně zaměřená na to, abyste se stali vy sami svým vlastním terapeutem, protože vy jste odborníci na své vlastní problémy, takže pokud vás tady tento směr zajímá a rádi byste se o něm dozvěděli víc, neváhejte si domluvit si své sezení. Mým motem je nebojte se terapie, nebojte se to zkusit. Uvidíte, co vám to přinese.